Takže to musíš... kombinace. Takže to musíš na místo. No, pojď to sem. Já nemám dezinfekci. Dej ve. Ale je to jenom zelení. Dej ve. No, s tím parkem. Jen to hustí. Jen to hustí. No. A co to je hustí? No, to je hustí. Tak to hustí, jo. Možná jako tu chlebu ještě. No, hlavně si ještě. Moment. Tak na tom okurku. No vlastně. To je prase. Já posunu to vejš, ma. Ukázat sopl nebo to. Ne, to byl smrk vánoční. Jedli. Ale my bychom radši jedli, jo. Sepělý, ne. Sepělý vánoční smrk. Tak na vidinu bezstarostné existence, já nevím. To má tátý dneska. Co to máš na čele, ty má brouka? Vy jste to spili, nebo co? Je pryč. Na mě už normálně se dají brouci. David prostě dneska exceluje, no, ty vole. Davidovi to trochu táklo. No právě, máš tady lepší kusek. David prostě vystřík dřív. To mi nesměl to pásku, vole, jak vidíš ty konce. To bylo Davide, ty nechlastáš? Jasně. Máš to z nás? A to jsi asi tak blbě směl. Už je naprosto střízlivej. To je tu fakt blbý. Tak krásně někde vyberu, to se nebudí. Jo. To je nějaká další? Hele, při tady 7 párků, je? No počkej, Michal. To tady tolik není. No, je tady možná 4 kluci a 7 párků, to je. Můžeme to tady. To máš 3,5 metru v párkách. To ještě nebylo. Já bych jen nařídil. Já jsem malý mnej, takže se nezvrhu. Ice cream. Mě nebude dneska blbě, tak každej se.